Tišnov zaplavili minerály, šperky a kameny všech tvarů, barev a velikostí. Jarní mineralogickou burzu se nenechali ujít tisíce lidí z tuzemska i ze zahraničí. Nespočet nejrůznějších nerostů si návštěvníci prohlédli v rámci jarní burzy Minerál Tišnov. Stejně jako v předchozích letech obsadili sportovní halu primárně vystavovatele nabízející sbírkové kameny v jejich přírodní podobě. Neopracovaný vzhled minerálu v krystalické formě ovšem obdivovali nejen sběratelé a obchodníci. Prostory Sokolovny zase příchozí lákaly na mix minerálů, výrobků a šperků, dárkových a estetických předmětů. Na tu kvalitu vystavovatelů dbáme. Určitě to je důležité, protože v dnešní době je velká řada konkurenčních akcí a my si chceme opravdu držet to vysoké jméno, tu tradici, která tady v Tišnově je. Takže máme nějakých 30-35 vystavovatelů na nějakém takovém čekacím listu, kteří mají zájem tady vystavovat. Přednost dostávají ti tradiční, kteří tady vystavují dlouhodobě u nás. Známe, jaký mají sortiment, jaký mají produkty, co nabízí a jaká je s něma spolupráce. Když je někdo nový vystavovatel, tak samozřejmě řešíme, co to je za věci. Teď se nám tady hlásili nějací pánové s takovými v podstatě antickýma věcma a něco jako ze starožitnictví a takovýhle věci, takže s díky jsme je odmítli. Dáváme přednost soukromým sběratelům, kteří chodí hledat na pole, mají přírůstky, vlastní práce a tady to prezentují a prodávají. Novinkou byl stánek členů Tišnovského mineralogického kroužku, který funguje pod Inspirem. Na akci prezentovali vlastní nálezy, kameny vyměňovali i prodávali. U příležitosti mineralogické burzy otevřela své dveře bez nutnosti objednání Tišnovská galerie Patriot. Návštěvníkům nabídla mimo jiné novinku v podobě leštěných placek křemených hmot, jimiž je ozdobená kaple na Karlštejně. Ti odvážnější měli jedinečnou příležitost se podívat do jeskyního labirintu jinak nepřístupné Královy jeskyně na Květnici. Jeskyňáři pro zájemce připravili dva okruhy. Malý, zahrnující prohlídku horního patra, a velký, který zavedl zdatnější návštěvníky do patra spodního. Minerál Tišnov se koná dvakrát do roka. Podzimní burza se uskuteční v termínu od 1. do 3. listopadu.